Dobrý den, jmenuji Jaroslav Švart a společně s Honzou Sikánkem vás vítáme u dalšího dílu pořadu Filmarena. Dobrý den, pojďme se společně podívat na unboxing steelbooku Captain Phillips. Tak, ano, máme tady kapitána Phillipse v podání Tomem Hanksem. A my se tady podíváme na steelbooček, protože ještě nějaký ten kousek je stále v prodeji a pro sběratele, jak to tady vypadá. Je to tak, dáme si to zase do toho speciálního našeho obalu. Jak můžete vidět, bylo to uvnitř obalu i s J-cardem. To znamená, že pokud si J-cardy schováváte, můžete si je schovávat nebo archivovat společně se steelbooky i v ochranném obalu. Tak, tak. A tak vypadá J-card, masterovan ve 4K, takže by to měl být maximální obraz a tak dále. Jak se ti, Jardo, líbil tento film? Super. Byl jsem spokojený, tak Tom Hanks, všeobecně o něm známý, že ten jako dokáže zahrát a říct cokoliv, takže bylo to super atmosféra. A když si představím v té lodičce nebo v čem to tam byl, tak to muselo být teda opravdu peklo. A mimochodem tady kapitánoval velkou zaoceánskou loď, že ano? Ano. A teďko je momentálně v kinech. Jo, film, kde kapitánu je zase letadlo. Boeing nebo jaký Airbus. Jo, nebo Airbus, no, Boeing. No jo, prostě Tom Hanks, ten umí všechno. Je to pan herec. Přesně tak. Jak vypadá steelbook? Tak tady to je matný povrch. Ano. Tady je to jasný matný povrch. Na přední straně tady máme vlastně moře a nápis uprostřed vlastně Tom Hanks filmu Kapitán Phillips. A ještě tady máme, že to je vlastně... Podle skutečné události. Přesně tak. A tak to vypadá zadní strana. A tady máme vlastně část jedné z těch zaoceánských lodí nebo tankerů, který převáží náklad. To bude konkrétně ten jeho tanker. A dobře, nebudeme vyzrazovat, že ano. Přesně tak, já myslím, že to teda skoro každý viděl, ale tak jako nemůžeme spoilerovat. A tak to vypadá steelbook vlastně celý, z vnější strany. A já se tam třeba teda tentokrát zase já tebe, jak se tobě to líbí, protože já vím, že někteří lidi nebo fanoušci jako nadávali, že toto prostě vůbec jako k sobě nesedí. Co ty nebo jak design, to? Ne, pokud se na to podívám z hlediska nějakého designéra nebo tvůrce steelbooků, tak ty dvě strany prostě k sobě nejdou. Jsou to klasické fotky vybraný, jedna fotka zadní strana, druhá fotka přední strana, včetně hřbetů. Neladí to k sobě, není to na sobě napasováno, respektive bylo by fajn, kdyby třeba to moře pokračovalo i na zadní stranu. Tady ta loď byla například na zadní straně, bylo by to prostě daleko atraktivnější. Tady to dělal někdo jiný, rozhodoval se podle jiných kritérií. Těžko říct, co tam všechno hrálo roli a jak se studio rozhodovalo. No, vypadá to řekněme zvláštně a přesně mi by se dělo, jak říkáš, když už se tady rozhodli moře, dá tady po celé moře, tady mohla být třeba menší, tady za ním pozadí nějaký obrovský tanker nebo něco jiného, než prostě tady vyfotit vlastně bok lodi a tady ty lumpy. No. Z tohoto hledu prostě to úplně atraktivní není. Každopádně jiný steelbook zatím k dispozici, co vím, tak nebyl. Nebyl a předpokládám, že asi ani moc nebude. Zase to podle mě jako není film, který by vycházel po dalších pár letech v režisérské verzi a ve sběratelské verzi. Podle mě, tak nejsem jasnovidec, ale myslím si, že ne. Možná vydají nějakou soňáci nějakou tu edici, jako mají pop artu, co říkáš? Že by to bylo kreslený. To by mohlo, no, tak tam by to bylo zajímavější. Tam by možná na to i troufli. No a naopak, vlastně když se podíváme, tak vnitřek, tady máme vlastně to moře, který mohlo být na celý vlastně vnější straně a tady zase není jako vůbec nic, tady je prostě jako moře. Tady je zase jenom moře. No, přesně. A rozhodně bylo zajímavější, kdyby tady ten vnitřek převezli na tu zadní stranu a když tam nechali to moře, ale tady to způsobí, že aspoň třeba lodička tady mohla být nějaká nebo nějaký trosečník tom. Tady zase něco chybí. Když tam dáš ten disk, tak je to takový plnější. Je to příjemnější, tak. Možná, kdyby se tato část naplnila jakými komponenty FAC edice, tak by to nebylo špatný, veď? No, nebo nějakou prostě ale se bohužel... vytisnu nějakou pohlednici, někdo může k tomu a bude to fajn. Přesně. Ale tak samozřejmě, každopádně jinak steelbook není to špatný, je to furt steelbook pro sběratele, na tom se shodneme. A pokud je to stejně baví většina sběratelů, jako já, to znamená v policii takhle, tak to mě to ničemu jakoby nevadí nebo neurazí mě to. Je to další kousek, který můžete mít ve sbírce. Máme ještě nějaké poslední kusy skladem, takže pokud máte zájem, využijte toho, určitě za to stojí. Pokud třeba podle vašeho návrhu ne ten steelbook, tak určitě ten film.
který je prostě špičkový, a duo Paul Greengrass, Tom Hanks. To je prostě záruka kvality a tady se má ten opravdu na co těšit. Jarda už schovává Steelbook zase do ovalu, takže až se na film kouknete, pokud si ho pořídíte, můžete si k tomu zároveň pořídit tento plastový obal, založit potom do vaší sbírky a kdykoliv budete chtít, tak se k tomu zase vrátit. Necháte si J-card a pak to vypadá takhle a myslím si, a že není žádný to bude. přesně tak. Tak jo, my vám děkujeme za pozornost a mějte se fajně, mějte se příště naslyšenou. Těšíme se, na shledanou.